Totální dominance Maxe Verstappena, trápící se Lando Norris a Charles Leclerc, který udělal naprosto všechno, aby dojel na stejném místě, na kterém začal. Pojďme se podívat na to, jaká byla velká cena Texasu. A můžete mi dát odběr, moc to pomáhá. Ten závod by byl mega nudný, nebejt Charlesa Leclerca a Landa Norrise, který se tam krásně předjížděli asi 50 z 56 kol. Charles ho předjel hned v prvním kole, protože zvolili strategii, že šel na softy, zatímco Lando ho potom dojížděl 40 kol, se ho snažil předjet, pak ho předjel, pak se pitli, on měl pomalejší pitstop, Charles zase potom byl druhý, takže ho předjížděl Lando a nakonec v posledních 6 kolech ho dokázal předjet, ale jako to jejich závodění bylo krásný, krásně se na to koukal, bylo to čistý, extrémně jsem si tady tu část užil. Jinak ten závod moc zábavný nebyl, ono se tam toho totiž moc nestalo. Yuki Tsunoda se dokázal ze 13. místa dostat na 7., což je super. A Antonelli se Sainzem tam měli divný crash, potom Yuki ještě s Bermanem, který získal nakonec dobrý body, ale měl tam takový divný spin. A pak ještě v rozhovoru jako velmi zvláštně používal, jako co na to budou říkat děti, když uvidí, jak mě tam Yuki bloknul. Přitom mi přijde, že on tam docela udělal dive bombu, ze kterou Yuki nemohl moc dělat, každopádně prostě zkouší to, je to takový ten britský občas George styl, že si člověk prostě stěžuje možná víc, než by musel. A Max měl naprosto krásnou jízdu díky Charlesovi. On prostě dokázal tady ten víkend vyhrát naprosto všechno. Tady ten víkend bylo vlastně 33 bodů, co on mohl získat, 25 ze závodu a 8 ze sprintu a on získal naprosto všechno, maximalizoval tady ten potenciál tady té trati. A příští týden se jede Mexiko, což znamená, že to je další trať, která mu sedí. A pak se jde Brazílie a to je další trať, která mu sedí, kde samozřejmě dokázal dojet z 18. na první místo, což byla naprosto legendární jízda. A opravdu tady ten šampionát už se začíná pomalu McLarenu rozpadat a Max je dokázal dotáhnout o nějakých 50 něco bodů za poslední 4 závody, úplně jako šílený statistiky. Myslím si, že celkově, i když ten závod nebyl zajímavý, tak bodově to s ním opravdu jako zamíchalo. Lando dokázal trošku dotáhnout Oscara a Max dokázal dotáhnout oba a myslím si, že prostě v Abu Dhabi ta možnost toho, že tam budou 3 závodníci, kteří budou bojovat o výhru šampionátu, tady ta možnost je už čím dál tím více realistická, já se na to extrémně těším. Takže závod sám o sobě dávám mu tak 4 z 10, 5 z 10 a to hlavně díky Landovi a Charlesovi. Musím pochválit produkci, která opravdu neukazovala žádný celebrity v pedoku. Zjevně opravdu dostali trošku spanking od prostě fanoušků a od všech, že musí ukazovat víc ten závod a opravdu se jako snažili. Přijde mi, že jako ukazovali to, co měli, ale pořád ten závod bohužel nebyl až tak atraktivní, i když nějaký předjíždění v tom vzadu bylo, ale ne moc. Každopádně dejte mi vědět, jak vás bavil, jak si myslíte, že dopadne šampionát a dneska se na vás těšíme v 18:30 na Vroom Vroom podcastu, kde vám chceme představit náš projekt, na kterým pracujeme měsíce s Oliverem a s Dodíkovou. Mějte se hezky a těšíme se na vás. Bye!